Nevidím tam, uhni, vypadni. Hej, Niko, rozsvíť na dvoře. Jo, dělej. Rozsvíť. Dělej. Ještě se segra. Dělej, rozsvíť dvůr. Rozsvíť. Nerozsvícuj. Rozsvíť. Jsi segra, takže nerozsvítíš. Rozsvíť. Prosím. Dementi. Jo, tak tady to žije. To se zapíše do historie, jo. A doufám, že to nemá dostatečné rozlišení, toto je skurvený video, protože jinak se z ty skurvený Anglie nevrátím. Čo mi bolí břícho, vole. Vydržka. Jednou za čas musíš uchopit, ne? Teď to byla hláška na pasku. Super, tak v Anglii už se nemusím umývat. Ty piče, to je moc, vole, na mě. Jen. Televize Nova, Eugen Korda, Bratislava, vole. Televize, oj. Jo, ne, minimálně, jo. Joj. Čo, ne, to Máš, vole, máš 18 vteřin na to, abys nám řekl, jak se cítíš po koulích namočený v kaluži. Říkec hadra, pojďme. Pěkně blbě. Cítím se svěží, no. Winter fresh. Vle fresh. 3, 2, 1. No. Pět. Tak ne, ještě to jede. Ne, ale to neznamená, že to budu opakovat. Ty jsi nějaká vystresla, ty vole, zmyčů. Besinku. Excesu. Beši. Měla se to asi převlít. Konec. Šmitec.